Turisté mohou od 1. červnové soboty navštívit opět Janskou kapli v Trutnovském lesoparku. Ta je malým vojenským muzeem, kolem kterého se nachází vojenský hřbitov z války 1866. Letos jsme otevřeli o něco déle, protože všichni víme, že tady řádila koronavirus a tak se všechno pozdrželo a je vždycky otevřeno v sobotu a v neděli od 14:00 do 18:00 a bude to do konce září. Na návštěvníky čekají v otevírací době členové klubu vojenské historie Trutnov, kteří kaplí provedou a ukážou exponáty. Třeba to dělo, to je půjčený od Vojenského historického ústavu z Prahy, něco je z Trutnovského muzea a většina poskytla soukromí osoby. Různě ve Vomíce jsou takový zasazený černý špunty, který evokují místa, kde byly zastřeleny ty střely. Za sezónu sem přijde zhruba 1000–1400 lidí. Na druhé straně lesoparku už funguje občerstvení ve Srubu. Památník generála Gablenze se otevře teď o následujícím víkendu. S ohledem na situaci s koronavirem došlo ke zpožděnému otevření Srubu s občerstvením až od 16. května, tak jak to dovolily podmínky. A pomník generála Gablenze, který slouží i jako rozhledna, tak bude otevřen až od 13. června. Počkáme na to, jaký budou vyhlášené podmínky vlastně od toho 8. června, co se týká dezinfekce, prostor a podobně, protože ten prostor je obtížně teda dezinfikovatelný, takže doufám, že tam nebude nějaké nařízení, které by to výrazně komplikovalo. Pro všechny, kdo se chtějí podívat na Trutnov a Krkonoše z vrchu památníku, platí stejné otevírací hodiny jako u Srubu s občerstvením. Tedy teď mimo sezónu v sobotu a v neděli od 14:00 do 17:00 odpoledne. V červenci a srpnu bude otevřeno každý den kromě pondělí od 14:00 do 18:00 hodin.